Gratuluju k výhře 9-3 a především k postupu historickému pro klub Black Angels do play-off. Jaké bude hodnocení zápasu? Hodnocení jaký může být jiný než kladný. Je to, kluci dřeli celou sezónu. Myslím si, že si to po těch výkonech, hlavně tím závěru soutěže, jsme si to myslím zasloužili. Všichni jsme se báli toho dnešního zápasu, že potvrdit ten poslední krok bude těžký. A nakonec se ukázalo taky, že ta první třetina byla zoufalá, že jsme byli ospalí, najednou nikdo nehrál, ale ukázalo se, že jsme jako velký mančaft už a vyzráli, že už jsme postoupili dál, než jsme byli loni třeba, a myslím, že jsme zaslouženě vyhráli i tímhletím rozdílem. Vrátím se k první třetině, která skončila 1-1. Určitě to nebyl ideální výkon, jak jste sám řekl. Co se dělo v šatně po první třetině? No, samozřejmě jsme byli jako hodně vytočený s Tomášem, takže kluky jsme nešetřili. Hodně se křičelo a je vidět, že to pomohlo, takže jsem za to hrozně rád, že si to kluci vzali k srdci a že začali od té druhé třetiny jezdit tak, jak se má jezdit, když se bojuje o playoff. Tak to byla úspěšná sprcha, ještě jednou gratuluju a přeju hodně štěstí do playoff. Díky. Tak vedle mě kapitán domácích Jan Hněvkovský, gratuluju k výhře i k postupu do playoff. To byl cíl do letošní sezóny? Zeptám se. Naprosto jasně vyřčený na začátku sezóny a zápas do konce základní části stvrzený, takže skvělý. Ještě jednou gratuluju, 4 výhry v řadě z kalupy těžkých soupeřů. Jaká je nálada v kabině? Teď je to euforie, teď je to čistá euforie, nedovedu odpovědět víc jako dlouhodobě, ale vlastně včera, když jsme porazili Vítkovice, jak jsem nad tím přemýšlel, že se nám relativně opakuje scéna z minulý sezóny, kdy jsme taky vlastně, i když jsme se tam bojovali o tu 9., 10. příčku, tak jsme zvládli ty posledních 5 zápasů, z nich urvat vlastně skoro všechny body a přijde mi, že to ukazuje na tu sílu toho týmu a že se nám podaří porazit za sebou 3 týmy z playoff a dneska to potvrdit s Otrokovicema, což vůbec nebylo lehký, tak za mě je tam síla týmu vidět. Ještě jednou gratuluju. V hospodě to neoslavíte vzhledem k vládním opatřením, tak vínečko doma nebo Martýny ve sprše? Tyjo, asi ani jedno, já si dám pivo asi a doma a bohužel, teď by to bylo krásný si sednout do nějaký 4 dřevěný a moc si to užít, ale bohužel, nedá se nic dělat. Ještě jednou gratuluju a přeju hodně štěstí do play-off. Díky, play, díky. Díky, ahoj. Ahoj. Vedle mě na straně Otrokovic nejlepší hráč Tomáš Sově a gratuluju ke zvolení hráče utkání. Nebudu tě dlouho trápit. V čem byla rozdílná první třetina oproti zbytku zápasu? V první třetině 1-1, pak už to bylo v režii Black Angels. Rozdílná, no, první třetina vyrovnaná docela. Myslím si, že jsme byli lepší. Pak ve druhé třetině jsme měli nějaké šance, kdy jsme mohli srovnat, odskočit, to jsme nedali a soupeř nás potrestal po našich chybách. Jo? Vesměs jsme darovali 6 gólů minimálně soupeři, úplně zbytečně. Dobře, děkuji za rozhovor a přeju hlavně šťastnou cestu. Jasně, díky. Vyrovnaná první třetina, poté už zlepšení domácích. Jaký bude vaše hodnocení zápasu? V podstatě asi jako ty předešlé 3 zápasy. Vstoupíme do zápasu celkem koncentrovaně, potom koncentrace po 2 zbytečných obdržených gólech klesne a všechno se to zhroutí jak domeček z karet. Takže scénář z posledních 4-5 zápasů. Máme 3 týdny, aby jsme se zpamatovali do toho playdownu. Dobře, děkuju za rozhovor a přeju hlavně šťastnou cestu domů a šťastný vstup do playdownu. Díky a gratuluju k playoff. Díky.